The best. Best ear from Europe. Sorry. Deer must have overpopulated. I'd rather just hit him. I'm sorry. I was scared of you before. I was wrong. No. You weren't. Bez humanismu a soucitu bychom byli jenom ubohá zvířata. Ale bez násilí a pokoření jiných bytostí nedokázali bychom dát některým podstatným okamžikům našeho života dynamiku. Dynamiku, která je energií pro přeměnu. Ale tak to s tebou nechcem. Mais tu vas revenir, n'est-ce pas? Je n'ai pas envie ni la force pour jouer des jeux. Zcela nás ovládla racionalita. Nedokážeme už dát průchod našim pudům, anebo je pouze frustrovaně a přiškrceně držíme na řetězu. Mozek se nám rozkládá zevnitř ze samé sebekontroly. Přetlaky si hledají cestu ven a vytýkají na místech, která nám nejsou ani trochu příjemná. A my se je pouze snažíme zakrývat, aby nikdo neviděl tenhle výtok pod našimi čistými a úhledně vyžehlenými šaty.